Martine, asi nebudu jediná, ale protože každá žena je, řekla bych, takovou hlavou rodiny, která... Krkem. A někdy i víc. Současná situace je taková, že určitě každá máma se bojí o svoji rodinu a začíná přemýšlet nad tím, jestli nás v České republice může něco ohrozit. Mám se já jako obyčejný občan něčeho bát? Protože média samozřejmě, kdo si už dal 1+1 dohromady, informace si ověřuje, ale hlavně sociální sítě jsou plné dezinformací. Hrozí mě jako obyčejnému občanu nějaké riziko nebo je nějaká hrozba, které se můžu jako žena obávat? Na to je těžká odpověď. Říct, že žijeme v bezpečném světě, kde nám nic nehrozí, by fakt nebylo poctivé. Na druhou stranu nás ten strach nesmí oslabovat a nesmí nás dostat do situace, kde bychom v zoufalství nevěděli, co si počít. Máme vnímat, co je kolem nás, tak jako konec konců to děláme v kritických situacích, ať už jsou jakékoliv, ale najít si východisko a spolehnout se na to, že ti, kteří v tuhle chvíli řídí Českou republiku, tak vědí, co je na prvním místě. A o tom já jsem naprosto přesvědčený. Tahle vláda ví, že na prvním místě v kritických časech je obranyschopnost toho státu. Jasně postavená s našimi spojenci, s tím, že přesně rozlišujeme, kdo je agresor a kdo je oběť. A že se postavíme za toho, kdo je v tomhle směru utlačovaný, abychom nedopustili i do budoucna pošlapávání mezinárodních práv. Víme, že se to vymstilo, když světová společnost mávla rukou nad Krymem. A vymstí se to vždycky, když společnost mávne nad takovým pošlapáním práv. A odpověď na to, co dělat pro to, aby nás ten strach nezžíral nebo aby nás v tomto směru nezmrazil, tak je opravdu podívat se na to, jaké byly ty historické události, poučit se z nich v tom, že se nesmíme nechat zahnat do kouta, že musíme myslet do budoucna a těm obavám reálně čelit. A to si troufnu tvrdit, že děláme a rozhodně říkám, že to v těch následujících 4 letech budeme schopni jako ODS garantovat.